Ahoj. Čau. Já jsem Dominika. Já Johnny. A chceme si založit nový kanál na YouTube. Jo, asi tak nějak. No a... Ne, sorry. To jsou naše někdy takový výpady a asi si budete myslet, že jsme blázni, protože my jsme blázni. No. A náš kanál bude o videích a videích takový, jako jsou debilní keci, no a prostě takový byl. A bude se jmenovat Crazy Šufle. Já si srandu. To ještě si ještě tak potom Ne, ještě si musíme myslet, jak se bude jmenovat. No. No ale jenom chceme říct, nehejtujte, to je jenom pro srandu, pro probavení a... Pro probavení. Pro probavení. Program. Ne, tak já vám teda řeknu, co tam budeme dělat, takže hlavně se zaměříme na debilní keci. Budou tam jakože studentů na dovolené, o Vánocích, co holky neříkají, co kluci neříkají v koupelně, debilní keci holek, kluků, učitelek, studentů, všechno možný a... a budeme... Čáry máry. Čáry máry, kary. Ne, dobře. A vlastně... Jo, můžeme taky Ask natáčet. Taky a... Jo, že já vám teda potom dám možná nějak dolů pod video můj Facebook a tady Johnnyho Facebook. Jo. A tam nám můžete psat nějaký otázky, my když tak potom uděláme nějaký Ask. A kdybyste měli nějaký, nějaký challenge, taky natočíme. A napište dole do komentů, který challenge byste zrovna chtěli, aby jsme my dva natočili. A možná to a každý video bude vlastně, že budeme točit spolu, ale někdy třeba když já někam odjdu nebo Jenny někam odjde, tak Jenny třeba bude točit sám, nebo já něco natočím sama, takže tak. Tak asi tak. Ale jako to bude málo kdy, Ale ještě počkej, že si ho musím vypovědět. No, takže jo, a chtěla jsem říct, že tady prostě asi nevím, kolika ti lidem se budeme líbit, možná se nebudeme líbit nikomu, možná se budeme líbit hodně lidem, nevím, ale když se někomu nebudeme líbit, tak prosím vás, tak se na to nedívejte a nepište nám debilní komentáře pod to, nebo tak, protože jako, jo, můžete to nám napsat, ale my to budeme ignorovat a vůbec na to nezajímá. A je to zbytečný. Jo, ale jakože fakt, prostě toho, koho to baví, tak se na to dívejte, toho, koho to nebaví a pičo, oni to jí sere. No. A koho to nebaví, tak nám tam prosím vás nepište ty komentáře, protože je to zbytečný. Vy stejně představte. A když se vám to bude líbit, tak lajkujte, sdílejte, komentujte, popřípadě dislike. To ne, spíš odebírejte. Ty dislike. Co to bylo? Ne, no, dobře. No prostě, jestli se vám to bych pojmenovala seznamovačka taková, ne? Asi jo, no. No, takže jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte like, jestli nejdejte dislike a dejte nám prosím odběr. Odběr. To by bylo asi pro dnešek všechno. Jo. Takže mějte se krásně, skládejte to je Hogio, to je copyright. Mějte se krásně a bagr plete kakao. Jo, bagr plete kakao, nezapomeňte na to, čau.